Násobení číslem 7, strana 6, cvičení 3b. Přečteme si zadání. Slovní úlohy. Na stole jsou dva talíře. Na každý talíř dáme sedm chlebíčků. Kolik chlebíčků potřebujeme? Tak se do toho pustíme. Počet talířů. Dva. Dáme sedm chlebíčků. Vejde se to tam. Jeden, 2, 3, 4, 5, 6 a tenhle dáme doprostřed, trošku to náranžujeme. Když už to jsou chlebíčky, tak ať to trošku vypadá. A 7 na druhý talíř. 3, 4, 5, 6 a ten dám do prostřed. No, tak hezky. Tak, ať to hezky vypadá. Dobrý, chlebíčku na jednom talíři. 7. Tak, jednoduchý příklad, 2 x 7, dva talíře po sedmi rovná se, výsledek známe, 14. Kolik chlebíčků potřebujeme? Potřebujeme, velké P na začátku věty, potřebu je. Me přečteme po sobě, ať nic nezapomeneme. Potřebujeme 14 chlebíčků pob měkké i. Chle bíč, ků. Tak, teďka všechno musím dopsat. Chle bíč, ků. dlouhé u na konci, čili s kroužkem. Tečka na konci věty. Všechno, kolik chlebíčků potřebujeme, 2x7, 14, fajn, potřebujeme 14 chlebíčků. Výborně, tohle jsme zvládli taky rychle.